Pokud vám dovezou pizzu po 3. hodině ráno, neotvírejte dveře. Zvonění domovního zvonku mě vytrhlo ze spánku. Neslo se jinak tichým domem s ozvěnou, která v mé stále ještě částečně snové mysli vzbuzovala děsivé myšlenky. Skoro jsem zase usnula, když nezaměnitelný zvuk klepání. 3 naléhavé zaklepání na mé dveře odehnaly poslední opar mého spánku. Lucie? Zamlumala jsem chraplavým ospalým hlasem a líně jsem vedle sebe šátrala na posteli, abych vzbudila svou přítelkyni. Moje ruka se ale nesetkala s ničím jiným, než se vzduchem. Spadla do prázdné postele vedle mě a vyvolala náhlý zával zmatku, který okamžitě vystřídali vzpomínky. Lucie ráno odjela na služební cestu na druhou stranu země a několik dnů nebude doma. Byla jsem sama. Neochotně jsem vstala a ze všech sil jsem se snažila otřít pocit brusného papíru spod očních víček, když jsem se zakaleným zrakem zírala na svůj noční stolek. Staré hodiny na mém nočním stolku ukazovaly 3:15, což jsem rozeznala, když se můj zrak trochu přizpůsobil. Kdo to sakra otravuje v tuhle nesmyslnou dobu? Od té doby, co jsme se přistěhovali, jsme nikdy neměli žádnou návštěvu takhle pozdě. A cítila jsem, jak se mlhou únavy pomalu rýsoval obrys neurčitého strachu. Jsi velká holka, Melisa. Noční návštěvy zvládneš i bez manželky. Řekla jsem si a snažila jsem se udržet nával instinktivní úzkosti na uzdě. Pořád jsem se tu cítila tak trochu jako cizák, když jsem se před rokem přistěhovala do městečka Cold Lake v Illinois. A i když jsem si užívala život v malom městě, ještě jsem si tady nepřipadala jako doma. Přesto, kdo by tu sakra zvonil v tuhle hodinu? Lovila jsem v paměti vzpomínky na předchozí večer. Moje mysl byla stále trochu omámená z těch pár hodin spánku, které jsem zvládla. Nakonec jsem si vzpomněla. Usnula jsem večer předtím, přitom, jak jsem procházela sociální sítě. Snažila jsem se zůstat vzhůru a čekala jsem na pizzu, kterou jsem si ten večer objednala k večeři. Uvědomila jsem si, že jsem v určitém okamžiku musela odpadnout. Od času, který jsem si pamatovala, uplynuly nejméně 2 hodiny. V určitém okamžiku jsem prostě usnula. Zmateně jsem zamrkala. Objednávku jsem udělala nejpozději kolem 21. hodiny. Klepali tam už dlouho? Ne, to bych se probudila. A kdyby něco, nechali by mi to jídlo zmrznout na verandě. Bylo totiž už zaplacené. Posadila jsem se. Místnost byla tmavá. Bludné paprsky měsíčního světla a záře z nejbližší pouliční lampy pronikaly zavřenými okny jen tak, aby v bytě nebyla úplná tma. Znovu zaklepání. V nočním tichu se zdálo celkem hlasité, následované cinknutím domovního zvonku. Hledala jsem v povlečení svůj telefon. Nakonec jsem ho našla pod polštářem. A na obrazovce bylo upozornění pohyb u předních dveří. Když jsme se sem stěhovali, moje žena trvala na tom, abychom nainstalovali jeden z těch bezpečnostních kamerových systémů na zvonek, abychom viděli na telefonu, co se děje u našich dveří.
Byl to dobrý nápad, po tom, co jsme viděli všechna ta videa s domácími vloupačkami. Nejdřív jsem s tím nesouhlasila, ale v noci, jako byla tahle a práce mé ženy vyžadovala, aby byla celé dny mimo město, mi připadala jako zvláštní útěcha vidět, kdo je u našich dveří, aniž bych je musela otevřít. Další klepání mě přimělo vyskočit. Poslední zbytky spánku zmizely z mé mysli a v hrudi se mi začala svírat neviditelná ruka. Odněkud zvenčí začal štěkat jeden ze sousedových psů, což mě naplnilo známým pocitem úzkosti z toho, že jsem tady nezvaný host. Nedokázala jsem si představit logický důvod, proč jídlo, které jsem si včera objednala v 9 večer, dorazí až teď. Ani proč by mě řidič tak pozdě v noci rušil. Začal ve mě zakořeňovat plíživý pocit neklidu. Místo, abych fyzicky otevřela dveře, rozhodla jsem se zkontrolovat kameru u zvonku. Ve vzduchu bylo něco těžkého. Celá situace byla podivně surreálná. Prsty jsem přejížděla po obrazovce, odemykala telefon a otevírala aplikaci. Něco na tom, že mě takové nečekané vyrušení probudilo ze spánku, způsobilo, že všechno vypadalo podivně jako ve snu. Úzkostné očekávání se mi zkroutilo v břiše, jak se živá kamera zapínala. Nakonec video na mé obrazovce ožilo. Vydechla jsem. Moje srdce pokleslo. V hrudi jsem cítila rostoucí úzkost. Cítila jsem, jak mi ledový záchvěv přeběhl po celém těle. V bezprostřední reakci na osobu, kterou jsem viděla na kameře. V přední části našeho domu stál muž. Jehož vzhled byl značně znepokojivý. Byl vysoký, téměř vyčníval ze záběru, protože se naklonil dopředu, aby se setkal s kamerou. Horní polovina jeho hlavy byla skryta pod okrajem špinavé baseballové čepice, kterou nosil. Ze stran mu trčely špinavé, husté blond vlasy. Na přední straně uprostřed kamery byla krabice vyzdobená blednoucím logem Johnnyho Pizza, nakreslená tučním písmem. Část textu byla pokryta tmavými skvrnami a já okamžitě poznala název pizzerie, kterou jsem si před několika hodinami objednala. Johnnyho Pizza, místní restaurace, která se stala naší oblíbenou. To, co jsem i přes hlubokou tmu panující venku viděla na jeho kůži, vypadalo neduživě. Vypadalo to, jako by jeho obličej úplně nepasoval k hlavě, na které ho měl. Jeho tenké rty byly staženy do malého popraskaného úsměvu, roztaženého přes jeho obličej. Ani jednou nezakolísal, když stál a lehce se pohupoval na nemotorných nohách jako na chůdách. Pokusila jsem se setřást tu úzkost, která mě naplňovala. Chudák, určitě musí trpět nějakou nemocí. Nebo možná, že v minulosti byl popálen. Jedna moje část se z mé první reakce cítila hrozně. Ale ať jsem se snažila sebe víc, nedokázala jsem se zbavit varovných světel, která mi blikala v hlavě. Na košili mu visela jmenovka s nápisem Ahoj, jmenuji se Randy. Stál, paže natažené dopředu, jedna svírala červenou plátěnou tašku, jakou jsem viděla už mnohokrát předtím.
i když mnohem špinavější než obvykle. Pokrytou neidentifikovatelnými tmavými skvrnami, vyboulenými, jako by byla nacpaná až po okraj. Druhá paže zůstala přitisknutá k mým dveřím mimo rám. Všechno na něm bylo znepokojivé. Z jeho úsměvu mi naskakovala husí kůže. Vypadal mladě, ale jeho kůže se zdála suchá a napnutá, jako by prošel nějakou příšerně spackanou operací. Dalších několik hromových zaklepání prolomilo děsivé ticho a přivedlo sousedovýho psa do dalšího krátkého šílenství. Teď jsem už byla úplně vzhůru a nervy mi hlodalo prvotní znepokojení, když jsem si lámala hlavu s nápadem, co mám dělat. V nouzových situacích jsem byla příšerná a zatímco technicky ještě žádná nouzová situace nenastala, moje mysl už přecházela do panického režimu. Další zazvonění mě málem přimělo vyskočit z kůže. Tentokrát muž držel tlačítko stisknuté téměř minutu. Naléhavost jeho pokusů rostla. Ahoj, promluvila jsem do telefonu, než jsem si to mohla lépe rozmyslet. Hlas se mi i přes veškerou mou snahu třásl. Jakkoliv je to při zpětném pohledu směšné, moje bezprostřední snaha byla, abych neprobudila sousedy. Kdybych přemýšlela jasně, možná bych v tom viděla přínos a uvažovala bych o tom, abych toho cizího muže na mou přítomnost neupozorňovala. Jeho hlava se trochu naklonila doprava. Přijal zvláštní sklon a úsměv se mírně protáhl. Kůže kolem úst se mu jakoby v bodech roztrhla. V popraskané kůži se objevily bolestivé červené rány. Ahoj, řekl ve zvuku neobvyklého praskání doprovázející jeho slova. Jeho hlas zněl špatně, dutě a syrově. Jakoby ho moc nepoužíval. Otřásla jsem se a kostmi mi projel ledový klad a na kůži mi naskočila husí kůže. Jeho řeč byla roztřesená a nezvyklá. Jakoby prostě opakoval něco, co dříve slyšel v neznámém jazyce. Mám pro vás do nášku. Málem ta slova zasyčel a zvedl tašku, kterou držel, aby ji viděla kamera. Viděla jsem, jak ze dna špinavé plátěné tašky kapala tekutina, která nebyla na kameře přesně rozeznatelná. Když mluvil, úsměv mírně zakolísal. Koutky úst mu cukaly, jako by se snažil neusmát se přímo. Moje srdce a mysl tančily polku. Moje odhodlání se podlomilo pod narůstajícím pocitem neklidu. Možná jsem byla blázen. Ta pozdní hodina a skutečnost, že jsem byla sama, mi způsobily paranoji. Ale něco v tom, jak pozdě dorazil, v kombinaci s jeho podivným vzhledem a ještě podivnějším chováním. Nechtěla jsem vidět, co mi přinesl. A obzvlášť jsem to nechtěla převzít přímo od něj. O samotné tašce ani nemluvě. Čím víc jsem se na ní dívala, tím méně to vypadalo, jako by to obsahovalo jedinečnou kesadilu s hranolkami, kterou jsem si tak oblíbila. Každopádně byla ale naplněná až po okraj něčím, co hodně prosakovalo. Už to nechci, děkuji.
tu objednávku jsem udělala před několika hodinami. Snažila jsem se ze všech sil znít sebevědomě. Už je to zaplacené a přidala jsem i spropitné, takže si to můžete vzít. Omlouvám se za potíže. Zaklonil hlavu ještě víc, jako by se snažil napodobit sovu. Jeho úsměv se nyní roztáhl do plné šíře, takže byly vidět dvě řady abnormálně velkých zubů, zdánlivě pokryté hnilobou a dutinami s tmavými skvrnami viditelnými na kameře. Ne, ne, omlouvám se za ty potíže. Jeho tón byl zvláštní a nevyrovnaný. Jakoby jen opakoval slova, která ode mě slyšel. Ten hlas byl drsný jako štěrk a byl cítit zlomyslným humorem. Mám zde vaši donášku. Přijďte si prosím pro donášku. Dech se mi na okamžik zadrhl v krku, když v tom mě zaplavila studená křeč strachu. Nechci to, promluvila jsem skrz zaťaté zuby, abych zastavila chvění mého hlasu. Jestli to musíte předat kvůli vaší firemní politice nebo čemukoliv jinému, nechte to za dveřmi a jděte, prosím. Musíte otevřít dveře. Pojďte si pro objednávku. Jeho hlas zněl podivně a kolísavě. Na okamžik zněl, jako by se mi vysmíval. Uprostřed paniky se objevil nápad. Poslední pokus vyhnout se nutnosti chodit ke dveřím. Zkontrolovala jsem kameru a našla muže, který tam stál. Blíž než předtím. Jeho pokřivený úsměv byl nyní vidět v jeho tváři. Řada neobvykle dlouhých, širokých zubů, zašpiněných něčím, co vypadalo jako dutiny, vyplňující jeho ústa. Trochu se mi ulevilo, že mám jistotu, že se nehnul ode dveří. Alespoň jsem na něj mohla dohlížet. Znovu jsem otevřela telefon, procházela hovory z předchozí noci a znovu vytočila číslo na Johnnyho pizzu. Hovor byl přijat po několika zazvoněních. Johnnyho pizza, u telefonu John, jak vám mohu pomoci? Do telefonu mluvil starší muž a v jeho tónu zněla únava. Ano, ahoj, já bych... Odmlčela jsem se. Na chvíli jsem si nebyla úplně jistá, co říct. Do háje, to jsem nedomyslela. Řekla jsem mu všechno. Všechno o neobvyklém chování jeho zaměstnance a o zvláštním pocitu, který jsem z něj měla, když se mi zdálo, že trpí nějakou nemocí. Je s ním něco v nepořádku? Zeptala jsem se nakonec. Na několik okamžiků se odmlčel a na druhém konci jsem slyšela klapání klávesnice. Jedna kesadilla s hranolkami v 9:13, to jste vy? Ano, to jsem já, odpověděla jsem rychle. Muž venku začal znovu zvonit na zvonek. A on k vám teď dorazil? Zachraptěl muž. To je Randy, že? Zeptal se a znělo to nevěřícně. Vzpomněla jsem si na jmenovku. Ano, ano je. To nevypadá na Randyho. Je to takový malý chlapík. Upřímně řečeno, je to jeden z mých nejspolehlivějších zaměstnanců, jaké jsem za poslední dobu měl. Jen jednou pozdě večer nevyhodil nějaké odpadky. Malý chlapík? To bylo hodně daleko od slova, které jsem použila k popisu tyčícího se strašidelného muže na mé verandě. Přesto, že muž v mobilu zněl opravdu ustaraně,
Nedokázala jsem říct, zda by jeho slova měla potlačit nebo posílit mé obavy. Už nějakou dobu se snažím tomu malému klukovi dovolat. Myslel jsem, že se někde zasekl, což u téhle mladé generace není nic neobvyklého. Ale přesto se mi to zdálo zvláštní. A ty říkáš, že přijel teprve před chvilkou? Jo, něco po 3 hodině ráno. Já myslím, že na něčem je. Jeho kůže vypadá nemocně a vlasy má pokryté potem nebo mastnotou nebo tak něco a... O bože, přerušil mě John. Náhlá změna v jeho tónu moje srdce donutila vynechat několik úderů. V jeho hlase byl náhle slyšet téměř hmatatelný strach. Jeho oči, jak vypadají jeho oči? Mrká? Při té otázce se mi zkroutil žaludek, jako by do něj spadla ledová cihla. Potřebovala jsem odpověď, a když jsem si uvědomila, že žádnou nemám, rychle jsem oddálila telefon od ucha a otevřela aplikaci venkovní kamery. V hrudi se mi náhle rozlily vlny šoku a hrůzy. Muž stál jen pár centimetrů od kamery a jeho tvář zaplnila celou obrazovku v děsivém efektu. Z jeho očí jsem cítila nutkání k hyperventilaci, která mi bolestně zrychlila srdce. Ježíši Kriste, co to s ním je? Promluvila jsem zběsile, zatímco jsem sledovala tvář noční můry, která tam stála bez mrknutí oka. Jsou malé a tmavé, není tam nic, žádná bílá, nic. Byly jako žraločí. 2 malé body mezi plátnem papírové kůže. Obsidiánově černé a podivně daleko od sebe. Navzdory nedostatku duhovky jsem nějak cítila, jak jeho pohled propaluje obrazovku. Ten úsměv, i když se nezměnil, najednou vypadal mnohem hrozivěji. Děs mě začal úplně přemáhat. Ta tvář ve mně vyvolala takové niterné pocity hrůzy, jaké jsem znala jen z nočních můr. Omlouvám se, madam, opravdu, ale nemůžu vám pomoct. Dobrý bože, neměla jste sem vůbec volat. Co? Jak to sakra myslíte? Je to snad váš zaměstnanec? Co se děje? Potřebuju... Omlouvám se, paní, opravdu, přerušil mě pevným a omluvným tónem, ale zabarveným do takové úrovni strachu, která se zdála být téměř stejná jako ta moje. Cítila jsem, jak se ve mně hromadí otázky a že hráz, která je drží, je připravená se protrhnout. Ale nemůžu vám pomoci, možná jsem ve vážném nebezpečí, když s vámi teď mluvím. Kdo ví, víte, s těmihle věcmi... O čem to mluvíte, prosím? Děsíte mě ještě víc, jakými věcmi? Dlouho jsem vlastnil tenhle podnik a žil jsem v tomto městě ještě déle. Slyšel jsem spoustu podivných historek a viděl jsem několik věcí, které způsobily, že jsem zestárl o několik let. Chtěla jsem jeho slova zavrhnout jako nějaký maloměstský pověrčivý odpad. Ale ta naprostá vážnost, s jakou mluvil, mi dávala najevo, že to myslí smrtelně vážně. Je mi líto, madam, ale ta věc u vašich dveří, už to není Randy a já vám nemůžu pomoct. Prosím, už sem nevolejte, jsem si jistý, že... Už nás to poslouchá. Pane bože, pomoz nám oběma, jestli ano. Opravdu se moc omlouvám a hodně štěstí. Tím
byl hovor ukončen. Seděla jsem tam několik dlouhých okamžiků a měla jsem pocit, jako bych padala. Ruka se mi třásla, telefon stále u obličeje. Oči upřené na zem před sebou. Z myslí, kterou obíhaly podivné a děsivé myšlenky. Byla jsem naprosto šokovaná. Nebyla jsem si jistá, co jsem očekávala. Ale tohle to určitě nebylo. Ten hovor mnou otřásl způsobem, který ani teď nedokážu úplně vyjádřit. Myšlenka, že nejednám s někým, ale s něčím, mě naprosto paralyzovala. Už to není Randy. Co to znamenalo? Bral snad nějakou skurvenou drogu, nebo to bylo něco horšího? Ať už to bylo jakkoliv, všechny pochybnosti, které jsem měla o tom, zda může být násilnický nebo ne, zmizely při hrůze v mužově hlase. Další zazvonění, dlouhé a vytrvalé, jako by držel zvonek, přerušilo ticho, které se rozhostilo mezi záchvaty klepání. V mých útrobách se usadila studená masa hrůzy. Otevřela jsem bezpečnostní kameru. Kůže, jako by mu, pulzovala a v některých bodech se kroutila. Jakoby pod ní byly v divokých křečích nějaké svaly. Ten muž, ta věc, skřípal zuby ze strany na stranu a já viděla, jak neskutečně velké byly. Jakoby byly určeny pro tlamu tvora třikrát většího než on. Byla to spousta masivních tupých řezáků, které se sem a tam obrušovaly. Nakonec promluvil. A já jsem skoro měla pocit, že v tu chvíli omdlí. Moje panika sahala po stavidlech mé příčetnosti. Já jsem ve vážném nebezpečí. Neměla si volat. Bylo to, jako by nejprve z jednoho těla vycházely dva hlasy. Jeho suchý, nelidský tón se nejprve mísil s jiným hlasem. Jako nějaká děsivá parodie na muže, se kterým jsem právě mluvila. Rychle se ale zlepšoval a s každou slabíkou zpočátku to znělo neohrabaně, ale poté nakonec to bylo skoro k nerozeznání od muže, se kterým jsem telefonovala. Jediným slyšitelným rozdílem byla čirá zlomyslnost kapající z každého slova. To se neděje, zamumlala jsem si marně. Nemožnost toho, co jsem právě slyšela, mě zasáhlo silněji než fyzická rána. Jak mohl vědět, že někomu volám? Když pomineme jeho hlas, byl to víc než pouhý dojem. Mluvil přesně tím samým jako ten muž. Blížilo se uvědomění, že tohle musí být z říše paranormálních jevů. Zvedl se mi z toho žaludek. Cítila jsem, že bych se mohla každou chvíli pozvracet. Otevřete dveře, nebo já půjdu dovnitř. Kdybych nefungovala v režimu přežití, možná bych uvažovala o dalším hovoru. Vzhledem k tomu, jak se odehrál ten poslední. Ale v tu chvíli jsem se cítila téměř zahnaná do kouta a jedinou mou starostí bylo dovolat se nějaké pomoci. Znovu jsem otevřela telefon. Na několik okamžiků jsem se odmlčela a zvažovala, zda zavolat manželce nebo policii.
když další série klepání učinila rozhodnutí za mě. Vytočila jsem číslo 911. Připravila jsem si svou adresu, ale zjistila jsem, že nevolám, ale že se mobil přepnul zpět do bezpečnostní aplikace. Přesto, že jsem se snažila znít sebevědomně, tak strach přímo stříkal z každého mého slova. Poslyšte, blíží se policie, už jsem jim volala. Jen si vezměte tu svoji sračku, co jste mi přinesl, a vypadněte. Smál se. Bezcitný a nadpozemský zvuk, který mi zkroutil žaludek. Jeho tělo se třáslo jeho ječivým smíchem. Jakoby mu to, co jsem řekla, přineslo nespoutanou radost. V mžiku se jeho hlava s nechutným lupnutím zvedla do vzpřímené polohy. Bylo mi špatně. Jeho kůže se pohybovala, jako by pod ní něco bylo. Jako by se pod ní usmíval nebo mračil, když mu přilnula k tváři. Otřásla jsem se nad tou podivností. Něco na jeho tváři se mi zdálo divné. Měl na sobě masku? Ne, to nemohla být. Vypadalo to jako lidská kůže, bledá a bez života. Ne, zachechtalo se to tím suchým hlasem. Ne, nikdo nepřichází. Mám pro vás objednávku. Krev v žilách mi stuhla. Přepnula jsem se zpět na obrazovku telefonu. Kliknula na tlačítko volání a přepnula jej na reproduktor. Každá ubíhající vteřina byla poznamenána bušením mého srdce v hlavě, když jsem čekala, až zazvoní telefon. Vteřiny ubíhaly a na druhém konci bylo jen ticho a já cítila paniku, kterou jsem se téměř dusila, než jsem zaslechla náhlé cvaknutí na druhém konci, následované hlasem. Ahoj, řekla dispečerka klidně. Při zvuku ženského hlasu na druhém konci mě zaplavila úleva. I když jsem cítila zvláštní zmatek nad ležerním tónem jejího hlasu. Ano, ahoj, ráda bych nahlásila, hledala jsem ten správný výraz. Vniknutí na cizí pozemek, řekla jsem poněkud nejistě. Linka bzučela s praskotem elektronického rušení. U mých dveří je muž, myslím, že je to picař. A už nějakou dobu bouchá, klepe a zvoní. Objednala jsem si včera v noci jídlo a řekla jsem mu, ať to nechá u dveří, protože na tom chlapovi prostě není něco v pořádku, ale nechce odejít, dokud nepřijdu ke dveřím, a odmlčela jsem se, protože jsem si uvědomila, že začínám zmatkovat z paniky. Uklidnila jsem se a ze všech sil jsem popsala události noci, které vedly k mému zavolání. Vidím, madam, že to zní velmi vážně, vložila se do toho operátorka. Zněla vtipně, skoro výsměšně. Její tón byl nahony vzdálený strohé vážnosti, kterou bych očekávala. Opravdu to myslela vážně? Uprostřed strachu jsem pocítila záblesk vzteku. Nic z toho, co jsem jí řekla, nebylo vůbec přitažené za vlasy. A opravdu jsem neměla náladu na přesvědčování. Jen jsem chtěla, aby okamžitě přijela nějaká pomoc. Je s vámi v domě ještě někdo, madam? Její až příliš veselý hlas nesl robotický nádech.
což mohlo zdánlivě být špatnou kvalitou spojení. Ne, jsem sama. Chápu, řekla. Něco ve způsobu, jaký mluvila, mi nadzvedlo vnitřnosti. Ta přehnaná bujarost v každém slově. Jakoby mluvila s dítětem. No, možná byste měla otevřít dveře, madam. Jsem si jistá, že odejde, jakmile vám předá vaši objednávku. Řekla a nenuceně se zasmála. Konec konců, všichni máme nějakou práci. Bylo to, jako kdyby mě zasáhla fyzická rána. Moje mysl se tou odpovědí otřásla. Otevřela jsem ústa, ale zjistila jsem, že jsem bezradná. Zaskočená nečekanou reakcí. Zírala jsem na telefon, jako by mi někdo měl poskytnout fyzickou odpověď. A poprvé od začátku hovoru telefon jakoby sám ožil. Když jsem viděla slova na obrazovce, srdce se mi prudce rozbušilo. A cítila jsem, jak se moje krev mění v led. Hovor skončil. Slova svítila na bílé obrazovce nad číslem 911 a mě se roztočila hlava, když jsem je viděla. Paní, ozval se z telefonu přátelský hlas dispečerky, který najednou vypadal mnohem zlověstněji než předtím. Ruka se mi nekontrolovatelně třásla. Čím víc jsem se to snažila zastavit, tím to bylo horší, protože zmatek vystřídal chladný, mysl otupující strach. Měla byste otevřít ty dveře. Má pro vás objednávku a neodejde, dokud ji nepřijmete. Promluvila a z toho až příliš sladkého hlasu odkapával zlověstný jed. Když jsem naslouchala, uvědomila jsem si, že za ním slyším něco jiného. Jiný hlas, známý, i když jsem ho tu noc slyšela poprvé. Mluvila jednohlasně. Její sladký tón se snoubil s chraplavým hlasem v hrozném spojení. Mohlo by to být pro tebe mnohem horší, pokud to neuděláš. Hrozba byla přerušena dalším bušením na dveře, tentokrát bez konce. Hlasité klepání v kombinaci se slyšitelným bušením mého vlastního srdce. Naprostá hrůza z toho, co jsem prožívala, se jen umocnila. Byla to jako bdělá noční můra. Každá další událost byla ještě více šílenější než ta předchozí. Až jsem nakonec věděla, že mám co dočinění s něčím, co není z tohoto světa. Nikdy předtím jsem od nadpřirozenu příliš nepřemýšlela. Nezavrhla jsem všechny tajemné příběhy, které jsem slyšela, ale nemohla jsem ani říct, že bych jim věřila. Ale když jsem teď seděla na posteli a hlavou mi běhaly otázky jako zurčící potok. Věděla jsem, že u mých dveří stojí něco nelidského. Napadlo mě jen málo dalších možností a skutečnost, že nevyhnutelně budu muset čelit tomu muži, té věci u mých dveří, do mě narážela jako vlny bouřlivého přílivu. Napadla mě myšlenka, že zavolám Lucy, ale okamžitě jsem jí zapudila. Odmítala jsem, aby mi to ta bytost říkala jejím hlasem.
Věděla jsem, že by mě to zhodilo z útesu příčetnosti daleko za hranici racionálního uvažování. Možná, že už jsem blázen. Vstala jsem z postele, vrhla se ke skříni a prohrabávala se oblečením, dokud jsem nenašla, co jsem hledala. V rohu, schovaný za jednou ze stále zabalených krabic, byl trezor mé ženy. Když jsme teď bydleli ve vlastním domě, patřilo to mezi její trvalá bezpečnostní opatření. A teď jsem za to byla vděčná. Hledala jsem v hlavě kód. Neustále bouchání se mi vracelo jako nějaká hrozná zvonkohra, která každou vteřinou zvyšovala už tak dusivé napětí. Narazila jsem na několik možností a u třetího pokusu se trezor s cvaknutím otevřel. A já vyndala známou pistoli a přiložený zásobník. Její použití bylo poslední možností. Nikdy jsem s ní necvičila tolik jako Lucy, pro kterou se víkendové výlety na střelnici staly jakousi volnočasovou aktivitou. A nebyla jsem si úplně jistá, že s ní dokážu cokoliv trefit. Ale bylo to lepší než nic. Přesto mě myšlenka na jeho použití naplnila zvláštním pocitem. Jeho váha mi byla v ruce nepříjemná a představa, že držím něco schopné zničit život pouhým pohybem prstu, byla... No, na to jsem teď nesměla myslet. Držela jsem zbraň a snažila se vybavit si, jak mi Lucy předváděla, jak ji držet. S prstem podélně podél boku zbraně, pryč od spouště. Sebrala jsem to málo odhodlání, které mi zbylo. Mírně posílena pocitem pevného kovu v mé ruce a otevřela jsem dveře své ložnice. Temnota ve zbytku domu způsobila, že jeho chodby vypadaly zlověstně. Tmu protínala jen slabá záře lampy v rohu obývacího pokoje o patro níže. Náš domov mě najednou připadal velmi neznám. Vzduch v něm byl těžký a nevlídný. Vnímala jsem každý zvuk, který se kolem mě ozýval. Každé zasténání starých podlahových prken pod mou vahou mě donutilo se přikrčit při pomyšlení, že mě slyší. Každý z 12 kroků, které jsem udělala, bylo s napjatou opatrností. Každý krok mě přibližoval k přízemí, blíž ke dveřím hned za rohem a k tomu příšernému muži za nimi. Moje úzkost dosáhla vrcholu. Srdce mi bušilo tak rychle, že jsem začala uvažovat, jestli je v mém věku opravdu možné dostat infarkt vyvolaný strachem, když nade mnou visí temný bouřkový mrak. Když moje noha narazila na chladnou mramonovou dlažbu, projel mnou mráz. Teplota vzduchu znatelně klesla, když jsem vyšla ze schodů do předsíně. A na chvíli mi hlavou probleskla děsivá možnost, že je někde otevřené okno. Ale když jsem se přiblížila k hlavním dveřím, rychle jsem si uvědomila, že to tak není. Vzduch u vchodových dveří vyzařoval těžký ledový chlad. Prostor byl znatelně chladnější než zbytek domu. Tři malá okénka po stranách dveří byla zašpiněna nějakou černou látkou, ve které se náhodně rýsovaly neurčité tvary otisků rukou a šmouhy po prstech. Jakmile se mi dveře dostaly do zorného pole, ozvala se tři zaklepání s děsivou pravidelností, takže se můj žaludek
povážlivě zachvěl. Moje vnitřnosti se kroutily a můj strach stoupal s každým krokem, se kterým jsem se přibližovala ke dveřím. Cítila jsem slabost, která prostupovala všemi mými končetinami. Chvění rukou jsem nedokázala ovlivnit a modlila jsem se, abych náhodou nevystřelila. Cítila jsem, že se nacházím těsně před zhroucením, když jsem došla ke dveřím. Přitiskla jsem se k ním, abych získala rovnováhu. A málem jsem ucukla z toho pocitu nepřirozeného chladu. Tři rychlá poklepání na sklo okna nad dveřmi. Poslední přecházející ve škrábanec po skle. Můj dech se mi zadrhl v krku, když jsem oknem zahlédla dobrých 7 stop od země mužovu bledou ruku, jak pomalu klouže uprostřed. Pokud na něčem nestál, o čemž jsem pochybovala, jeho paže sahala daleko výš, než co by bylo možné pro každého člověka. Už jsem nepotřebovala žádné další potvrzení, že cokoliv, s čím jsem měla co dočinění, nebylo úplně lidské. Odtáhla jsem hlaveň pistole, napodobujíc to, co jsem si pamatovala, když jsem to viděla dělat Lucy, a pevně jsem polkla proti stoupající nevolnosti v mých útrobách. Cvaknutí zámku, když jsem jim otočila, způsobilo, že se mi sevřelo srdce. Hrudník se mi naplnil ledovou hrůzou a protichůdným přívalem adrenalin. Než jsem se mohla přesvědčit o opaku, sevřela jsem zbraň pevněji a otevřela dveře. S roztřesenýma rukama a přimouřenýma očima jsem se odtáhla ode dveří a zvedla zbraň, abych se setkala s tou věcí na verandě. Srdce mi hořelo spalujícím adrenalinem. Zvuk jeho zběsilého tlukotu těžce zněl v mých uších a můj žaludek se obrátil na ruby. Byla jsem připravená spatřit tu postavu, která se nade mnou tyčila. Ten příšerně se šklebící obličej jen pár centimetrů od mého. Ale nestalo se nic. Stála jsem tam několik napjatých okamžiků se zdviženou pistolí a zírala jsem na naši tichou ulici. V zorném poli jsem měla jen několik zaparkovaných aut a stromů pohybujících se v chladném nočním vánku. Zůstala jsem tam několik okamžiků, zatímco panika pomalu opadala a ustupovala omamné směsici naděje, přerušené trochou podezření. Byl pryč? Ta myšlenka byla jako svíčka v místnosti, která byla příliš dlouho zahalená temnotou. Jako paprsek naděje. Musela jsem si ale být jistá. Když jsem vyšla ven na verandu, okamžitě mě přivítala venkovní vlhkost a závan nějaké příšerné vůně. Cítila jsem napjatý každý sval úzkostným očekáváním. K jeho identifikaci nebylo zapotřebí génia. Byl to pach krve a výkalů. Pach blížící se smrti. Podívala jsem se dolů a uviděla svůj bílý pantofel, nyní zbarvený do citě červené. Nohu jsem měla uprostřed louže tmavé, srážející se tekutiny, která se hromadila na uvítací rohožce, pravděpodobně z jakéhosi obsahu tašky. Doháje. Odplivla jsem si a málem jsem se pozvracela, když jsem kopla nohou v marném pokusu zbavit se té příšerné směsi. Se slzami v očích a bubláním v žaludku jsem zvedla nohu a překročila louži,
přičemž jsem se ujistila, že jsem se jí vyhnula, když jsem prohlížela svůj trávník. Po cizím muži ani po čemkoliv, co přišel doručit, nebylo ani stopy. Pomalu, ale jistě, mnou začal proudit chladný příval naděje. Jak se zdálo, ticho znovu ovládlo noc. Projela mnou ledová hrůza, až se mi kůže začala pohybovat, když jsem za sebou slyšela tři krátké rány. Zevnitř domu. Na krátkou chvíli jsem stuhla nad tím, co mám dělat, a pomalu jsem se otočila čelem k osobě nebo stvoření v mém domě, které je kdykoliv připraveno na útok. Stál v předsíni, sotva pět stop daleko ode mě, částečně zakrytý temnotou domu, ale bylo vidět dost na to, abych si uvědomila, jak velkou část jeho děsivého vzhledu kamera nedokázala plně zobrazit. Hlavu měl svěšenou na stranu v nemožném úhlu. Úsměv se přes ní nelidsky táhnul. Tenká šedá ústa byla lemována zuby, ostrými jako břitva, až klebila se pod něčím, co vypadalo jako maska z lidské kůže. Ne, ne, maska z lidské kůže. Ve vteřině mi to došlo. Teď jsem v háji. To zjištění do mě narazilo jako nákladní vlak. V ten okamžik jsem si přála být mrtvá. Přála jsem si umřít. Jenom ať je to rychlé. Ale tak snadné to nebude. Ten chlap, pokud je to vůbec chlap, měl na sobě kůži chudáka Randyho. Jeho hlava byla mohutná, oteklá a zdeformovaná. A tam, kde měl být nos, kůže volně visela, jako by to, co bylo pod ní, bylo ploché. V jedné ze svých paží držel přepravní vak. Ta paže byla delší než normální lidská ruka. Otevřel ho a odhalil obsah uvnitř. Nemohla jsem si pomoct. Prudké stažení mého žaludku mě stěží dostatečně varovalo. Když jsem uviděla, proč ta taška tolik prosakuje, zvratky se mi vyvalily z pusy. Jednou, pak dvakrát. Zevnitř tašky jsem rozeznala změť zlomených končetin, které bylo zpočátku obtížné identifikovat, protože kůže se zdála být kompletně odstraněna. Ale když mi zrak padl na něco, co kdysi bývalo lidskou tváří, okamžitě jsem věděla, že zírám na strašlivé pozůstatky původního řidiče. On. To. Se dlouze zhluboka nadechlo. Kůže ve středu jeho obličeje se otřásla, když zvuk prolomil ticho. Hlavu naklonil dozadu s dlouhým, euforickým zachvěním. Vykročil vpřed na dlouhých a nemotorných nohách, které trčely z džínových nohavic, které musel vzít Randymu, a kráčel vpřed. Co chceš? Co sakra chceš? Proč já? Dosáhla jsem bodu zlomu. Strach vystřídalo čiré vyčerpání. Byla jsem z toho unavená, sežvíkaná a vyplivnutá. Obyčejná noc se změnila v zasraný horor a já chtěla odpovědi od toho, kdo je za to zodpovědný. I kdyby mě to zabilo. V tom okamžiku to byla jediná myšlenka, které jsem byla schopna. Chci dělat svou práci, prosím, nechte mě na pokoji, o bože! Začalo to mluvit stejným chraplavým nelidským skřetím hlasem, ale rychle
se to změnilo v hlas mladého muže. Prozebný, zoufalý a pohlcený syrovou hrůzou, kterou jsem nikdy předtím neslyšel. Trvalo mi jen pár okamžiků, než jsem si uvědomila, co se děje. Vysmíval se mi. Ta věc mi nehodlala dát odpověď. Ve skutečnosti jsem pochybovala, že vůbec nějakou má. Kromě toho, že Randy nějak upoutal její pozornost a protože byl na cestě ke mně domů, měla jsem se stát jeho další obětí. Zdálo se, že se jeho dlouhé paže stáhly. Klouzaly po podlaze se slabým syčením. Dlouhé tmavé drápy, které se zdály vhodné spíše pro nějaké dravé zvíře, vyčnívaly přes kůži na jeho ruce, o které jsem si uvědomila, že byla také odebrána Randymu. Nosil ji jako rukavice. Chlad kovu z pistole u pasu mě znovu upozornil, že jsem ozbrojena. A než jsem si to uvědomila, moje ruka se začala pomalu pohybovat směrem k mému boku. Můj dech byl trhaný a nerovnoměrný, s každým bolestivým pulzem mého srdce. Naklonil hlavu ještě víc. Tenký úsměv na strakaté šedé kůži pod maskou noční můry se rozšiřoval, jak měl svaly napjaté strašlivým úmyslem. Pálila jsem si do mysli obraz Lucy a věděla jsem, že pokud tohle mají být mé poslední chvíle, chci být co nejblíže tomu, abych je strávila s ní. Moje ruka se blížila ke zbrani. Vzduchem pronikl výkřik, podobný křiku batolete, ale byl hluboký a zkreslený. Zvedal mi každý chloupek na zádech a můj žaludek se propadl do volného pádu, když jsem rukou sevřela rukověť. Když jsem ji vytáhla od pasu, projela mnou zuřivá energie, kterou ale okamžitě zalila přílivová vlna čirého děsu, když jsem uviděla tu bytost. Bylo to u mě během několika sekund. Přecházelo místnost oslepující rychlostí. Panika řídila každou moji akci, když jsem namířila zbraň a vystřelila ve stejném okamžiku. Neměla jsem čas zamířit. V uších mi zvonilo od zvuku výstřelu. Na okamžik jsem byla dezorientovaná, než jsem ucítila ostrou bolest, která mi vystřelovala paží. Ledové prsty pokryté drápy velikosti palce se mi zarývali do předloktí. Propásla jsem to. Chytlo mě to včas. Zvedlo mi paží a neškodně jsem vystřelila ke stropu. Když kulka prorazila skrz, vytryskla sprška sádro kartonu. Stisklo mě to pevněji a měla jsem co dělat, abych nekřičela tou nesnesitelnou bolestí. Moje ruka byla jistě zlomená. Myšlenka byla prchavá. Mnohem naléhavější bylo zjištění, že určitě zemřu. Přitáhlo si mě to blíž. Jeho tvář byla jen pár centimetrů od té mé a z jejího hrdla se linul zápach rozkladu. Když mě to ucítilo, vydalo to z hrdla dlouhé hrdelní cvaknutí. A ty korálkové oči pod maskou zazářily zlobou. A vždy chutná nejlépe, když se bojíš, promluvilo to. Zavřela jsem oči. Nechtěla jsem vidět, co se bude dít dál. A připravovala jsem se na to, co přijde. Ze spodní části mé čelisti vyzařovala ostrá bolest, když jsem cítila, jak mi jeho dráp s téměř chirurgickou opatrností proniká kůží a pomalu k
klouže pod ní. Chtělo mi to vzít můj obličej, stejně jako tomu chudáku řidiči. Cítila jsem, jak se mi v hrdle tvoří výkřik. Zvonění v mých uších zesílilo a já si říkala, jestli ten výstřel nespůsobil trvalé poškození statiky domu. Ne, že by na tom záleželo. Cítila jsem lepkavý dech na mé tváři, žluklý pachem krve a hnilovy. Prst klouzající pod mou kůží, krev stékající po krku. Zvonění zesílilo, jak jsem čekala výbuch bolesti, hlasitější a... Ne, tohle byl jiný zvuk. S prvním návalem skutečné naděje, kterou jsem tu noc pocítila, jsem si uvědomila, že to byl zvuk blížících se sirén. Když jsem otevřela oči, uviděla jsem vzdálenou záři blikající červené a modré od někud poblíž. Pohled bytosti se obrátil ve směru blížícího se zvuku a bytost zasyčela téměř zhmatatelnou, frustrovanou zuřivostí. Sevření se zesílilo, když si mě to přitáhlo blíž a zašeptalo mi to do ucha poslední slova. Znovu se uvidíme. Když dvě policejní auta projížděla zatáčkou do naší slepé ulice, odhodilo mě to stranou. Silně jsem narazila do zdi a s rachotem přistála ve stále rostoucí louži kapaliny, která se šířila z Randyho těla. Vrhl na mě poslední pohled. Otřásl se něčím nečitelným, než se vrhl přes okraj verandy a zmizel ve tmě a mezi stromy malého lesa za domem. Vrávodavě jsem se postavila zpátky na nohy a vyklopítala jsem na trávník před domem. Zběsile mávala a křičela, až mě bolelo v krku, zatímco blikající červená a modrá světla prozařovala noc. Moje mysl byla ve stavu slepé paniky. Jakékoliv obavy z toho, že způsobím rušení nočního klidu, mi v té chvíli připadaly směšné. Nesoustředila jsem se na nic jiného, než dostat se pryč od domu a na upozornění co nejvíce lidí na to, co jsem právě potkala. Několik mých odvážnějších zvědavých sousedů začalo vycházet ze svých předních dveří a pozorně sledovalo rozruch, který jsem dělala, s obavami a zájmem. Jiní vyhlíželi z mezer v závěsech. V duchu jsem si říkala, jestli se na to už někdo díval, jestli to viděl, někdo kromě mě, ale zapudila jsem tu myšlenku, když mě policisté začali vyslýchat. Zřejmě je zavolal soused, který nahlásil rušení nočního klidu ze všeho toho klepání. Takže když se ozval výstřel, už byli poblíž. Policie byla mnohem méně nápomocná, než jsem doufala. I když v tu chvíli už pouhá skutečnost, že jsem byla naživu a nebyla jsem strčena do půlmetrové tašky na jídlo, byla dostatečným důvodem k oslavě. Prohledali dům a nic nenašli. A když prohledali kameru zvonku, zjistili, že záběry kamery byly nějak vymazány. Ošetřovatelé se starali o moje zranění a ptali se, jak jsem přišla k té podivné ráně pod čelistí. Jakoby mi tam bylo něco vsunuto. A já jsem si nebyla jistá, jak jim mám odpovědět. Vyprávěla jsem příběh vedoucím zásahu. Jejich reakce se pohybovaly od nejběžnější skepse až po téměř vědoucí pohled, který jakoby přecházel mezi několika staršími muži. Když skončili s výslechem, zbalila jsem se a zavolala své ženě. Stále spala
a tak jsem jí nechala hlasovou zprávu vysvětlující situaci a jak moc jí miluju, vzhledem k tomu, jak blízko jsem se přiblížila tomu, že už jí to nikdy nebudu moci říct. Zbytek noci jsem strávila v místním motelu. Dala jsem si tolik potřebnou sprchu a vůbec jsem nespala. Nevrátila jsem se domů, dokud Luciina služební cesta neskončila. Věci v následujících týdnech postupovaly tak normálně, jak by se dalo očekávat. Policie mi moc nepomohla, když jsem k ní několikrát šla, jestli nemají něco nového. A rychle jsem začala mít podezření, že možná něco skrývají. Že v tom, co jsem zažila, může být něco víc. Proto jsem se rozhodla, že to alespoň napíšu a zveřejním. Dělala jsem, co bylo v mých silách, abych se od té noci posunula dál. I když se to může zdát směšné, je zvláštní, jak rychle můžete začít racionalizovat to iracionální. Jakmile ten okamžik pomíne. A protože stěhování nepřipadalo v úvahu vzhledem k penězům, které jsme do domu právě vložili, neměla jsem jinou možnost, než se s tím vyrovnat. Věci byly v pořádku, normální, a já jsem se spokojila s tím, že jsem se pokusila vnímat tu událost jenom jako zlou noční můru. Včera večer jsem slyšela zprávy, ze kterých se mi stáhl žaludek. Ozývalo se to z televize v obývacím pokoji, když jsem připravovala večeři, jelikož objednávání jídla bylo od mé noční zkušenosti tabu. Díky, Hale. Náš další příběh pochází z malého města Cold Lake v Illinois, kde se zdá, že obrovská tragédie postihla místní pizzerii. Johnnyho pizza byla dlouhou dobu součástí města. Její majitel, John McLennan, byl jedním ze starousedlíků Cold Lake. Zprávy od mluvčí policie v oblasti říkají, že král pizzy byl včera v noci nalezen mrtvý ve své pizzerii. Srdce mi pokleslo, stejně jako kuchyňské náčiní v ruce, když jsem se rychle vydala do obývacího pokoje. Počáteční zprávy naznačují, že byl nalezen a nyní varují naše citlivé diváky, než budu pokračovat, stažený z kůže, ale stále naživu. Policie tvrdí, že byl strčen do jedné z pecí na pizzu. Zemřel na následky zranění způsobených několika hodinovým traumatem později v nemocnici. Místní policejní oddělení prošetřuje několik podezření na pachatele tohoto hrůzného činu. A nyní je tady Tammy z předpovědi počasí. Zdálo se mi, že se mi roztočila hlava. Stoupala ve mně nevolnost, zatímco se moje mysl svíjela v temných hlubinách mé paměti. Vzpomněla jsem si na slova, která jsem slyšela od muže v telefonu. Jsem si jistý, že už to poslouchá. O bože, pomoz nám oběma, pokud ano. Mohu být ve vážném nebezpečí, když s vámi teď mluvím. Proto to teď píšu. Opravdu nevím, co jiného si počít se svou vinou. Ale možná někomu dám varování, které jsem já nikdy neměla. Pokud pizza dorazí po 3 hodině ráno, neotvírejte dveře. Požádejte je, aby odešli, pokud musíte. Ale neotvírejte dveře. A pro lásku k samotnému Bohu nikomu nevolejte. To je prozatím vše. Omlouvám se za takto uspěchaný konec, ale ráda bych si pospíšila a tento text zveřejnila.
Bezpečnostní kamerový systém na našich dveřích je stále mimo provoz. A Lucy je ještě v práci. A já si nejsem jistá, ale myslím, že jsem právě slyšela zaklepání na dveře. A to je konec této creepypasty. Moc vám děkuji za její poslech a pokud se vám líbila, zanechte like, odběr, případně svůj komentář. Všem moc děkuji a přeji vám krásný, strašidelný večer.